Studio Beseda Klitzperova divadla v Hradci Králové ve středu 13. přivítalo beznadějně vyprodané představení od mladé divadelní skupiny z Hradce Králové a okolí. Mladí umělci díky divadelní hře odcházení nejen, že překvapili nabitý sál divadla, ale výtěžek z představení 18 000 korun věnovali na dobročinné účely, a to oblastní charitě v Hradci Králové. Účelově na hospicovou domácí péči, která každoročně pomáhá tisícům lidí. Divadelního představení se krom dobrovolníků a poloprofesionálů zúčastnili i známé herecké tváře jako František Staněk, který si zahrál oponenta hlavní role, a Ondřej Malý, který hru doplnil zvukovými stupy v roli hlasu. To je čisté autorské své vole. Nezdá se mi ale, že bych za to úplně mohl. Na svou hru mám pochopit. Dojem mám úžasný, protože najednou mám pocit, že když se na sebe nepodívám do zrcadla, že je mi taky takových 25, 30 a takový. Ale pak jsem šel do šatny a do toho zrcadla jsem se podíval, takže zase to nadšení opadlo. Ten zoofil. Nic mu nedokázali. Je teď policejní prezidente. Ale jinak to bylo skvostný, nádherná práce. Tak já si myslím, že se nám to podařilo rozhodně líp než na generálce. Což je teda takové pravidlo, že když se generálka nepovede, tak se většinou povede představení. Žen jsem si vždycky vážil a hodně se jimi opakoval. Skvělý titulek. O tom se později dovolíme. Jsem hrozně teda vyčerpaný, když chceš slyšet pocity, ale jsem rád, že se to povedlo tímhle způsobem. Záštitou nad celým projektem převzali pan primátor Zdeněk Fink a papežský prelát Josef Socha. Dále bych chtěl ještě poděkovat našim partnerům. Cestovní kanceláři Avetur, firmě Petrov, obci České Meziříčí, fotografu Jakubu Misíkovi, televizi Puls, rádiu Proglas a výstupu Dvou přátel. Byla to pro mě neucenitelná zkušenost hrát s takhle výjimečnými herci, na to se prostě nezapomene do konce života. Já bych chtěl říct všem svým kamarádům, že děkuji, že mi dali tuto příležitost, abych ukázal, co ve mně ve skutečnosti je. Já jsem nesmírně vděčná, že se nám podařilo tento projekt dotáhnout do konce, protože se vyskytlo spoustu peripetií a nesnází. A já jako hlavní organizátorka režie a zároveň herečka chci vyjádřit veliké díky hlavně všem hercům a všem technikům a všem, kteří se na tom podíleli, protože to nebylo jednoduché. Vím, že do toho investovali svůj volný čas a o to víc si toho vážím. Doufám, že se nám to povedlo, že jsme udělali všechno, co jsme měli, ať jsme něco zapomněli. Nějaké chyby tam byly, ale myslím si, že to nakonec dopadlo všechno, jak mělo. S herectvím jako takovým žádný zkušenosti zatím nemám. Hrál jsem fotografa, což pro mě bylo takový přírodní téma, protože sám jsem fotograf. Byla to malá role, ale pro mě zábavná. Já jsem úplně nadšená, nejenom tím výkonem vůbec, jak tady byla nádherná atmosféra a herci krásně hráli a všechno jsem jim věřila, tak samozřejmě se mně moc líbí i ten počin, který vlastně to provází a že je to také podpora toho odcházení vlastně lidí z pozemského života, takže dvě věci, že skutečně jsme si mohli prožít výborné dílo Václava Havla o těch hodnotách a právě i skrze to umírání si uvědomujeme, co je nejdůležitější. Výborné, já si to užívám, až na to, že teda hovorím potichu, že vraj, ale tak je to skvělé. Ale já si myslím, že je to dobrý, jsem vynechala jsem půlku textu, zkrátila jsem to asi o 20 minut. Úplně dokonalá improvize, tisíte, eto s Simony, a jedáš si k čaju ještě něčo, například sušenky. Tato událost pomohla vybrat na dobročinné účely 18 000 korun, které vedoucí projektu Andrea Novotná ke konci představení předala Věře Ivanovové, sestře domácí hospicové péče. Podařilo se nám vybrat 18 000 korun. Já si myslím, že to je poměrně slušná částka. Další videa a zajímavé reportáže najdete na našich webových stránkách tv-puls.cz nebo v následujících odkazech.